OK. Čus lidi, vítám vás u dalšího videa, ve kterém se dneska konečně dozvíte, kolik stál měsíc ve Vietnamu. Na začátek bych ještě rád řekl to, že ta vietnamská série není u konce. Můžete očekávat ještě minimálně celý video ze severu, video ze speciálního takového místního Walmartu a tak dále, tak dále. Všechno je to v plánu, na všem se maká. Ale dneska se dozvíte, kolik to tady stálo. Abyste věděli, jak tohle video bude koncipovaný, takže jídlo, ubytování, doprava, platby ve Vietnamu a letenky do Vietnamu. Protože platby a letenky jsou taky dost častý otázky, které směrem na mě máte. Jídlo a pití. Celkově jsem vlastně za celých těch 5 týdnů za jídlo utratil 6415 korun. Průměrný výdaj 85, největší výdaj 294, to ani nevím, co bylo. Ale když se na to podívám, jo, tady bylo nějakých posledních pár dní, kde už jsem byl potom línej se to zapisovat. Nicméně, jídlo ve Vietnamu, zkrátka si myslím, že jedna porce, jak tam bylo průměrně 85, já si myslím, že to je i míň. A ve finále, když si vezmeme fočko, že stojí někde kolem 40-50 korun, banh mi stojí 20, jo, vodu jsme měli většinou z hotelu, takže to jsme úplně tolik neplatili, ale jídlo teda cca těch 50 až 80 korun jedna porce. Tím, že jsme hodně cestovali, byli jsme pořád na skútrech, tak jsme vlastně jedli jenom dvakrát denně. A to teda spíš hlavně snídani a potom až večeři. Takže možná kdyby tam někdo jel na dovolenou, jako vyloženě na dovolenou někde se válet a jedl vlastně celý den, tak to asi potom utratí víc. Nicméně, jak vidíte, 6,5 bylo za jídlo. Kdybych vám měl dát nějaké doporučení, tak určitě to, abyste jedli tam, kde se dějí vždycky místní. A bude to většinou na ulici, na takových malejch židličkách. Nicméně, to je to, kde se najíte nejlíp, kde se najíte opravdu vietnamsky a ještě k tomu za ty nejpříjemnější ceny. Já jako člověk, který třeba po minulém roce ne tolik vyžaduje maso, tak musím říct, že jsem byl překvapený z toho, že ve Vietnamu opravdu hodně jídel je prostě založených na masu. A myslím si, že vlastně vegani, vegetariáni v tom Vietnamu to nemají tak jednoduchý jako třeba na Bali. Jo, já i když jsem se tomu masu chtěl vlastně vyhnout, tak už to pak znamenalo doopravdy takový to, jako že buď jenom rejže, nebo nějakých možná pár druhů nějakých rolek, ale jako že bych se někde dal vyloženě smoothie bowl a tak, to úplně ve Vietnamu jako neočekávejte, ale to jídlo určitě stojí za to. Můžete se mrknout, tady vyjede určitě minulej díl byl vlastně o tom, kam na nejlepší jídlo v Hanoji, takže průvodce jídelní do Hanoje, tam určitě skočte, koukněte se na to video a napište když tak, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo. Tak, za ubytování jsem utratil 6266 korun za 5 týdnů, s tím, že ale 2500 tam bylo za takovej vlastně jako lepší hotel. Takže já si tady dám 266 minus 2500 rovná se 3766 minus, respektive děleno 30, 125 a to by tak odpovídalo. Tak víte, že jsme tam byli spolu s Jonášem, to znamená, že jsme cestovali a platili jsme vlastně ubytování a tyhle ty věci ve dvou, na půl. Průměrný výdaj za naše ubytování bylo někde mezi 200 a 300 za oba dva, to znamená, že někde jako mezi 100 a 150 korunama na osobu denně. A to jsme spali vlastně v takových celkem slušných hotelech většinou. Ono totiž hostely tady ve Vietnamu vycházely na 100 a vlastně si máme zaplatit 100 korun za to, že budeme někde v dormu a nebudeme tam mít prostor na to nabíjet techniku a tak dále, stříhat, nebudeme mít ten svůj vlastní klid, který jsme prostě potřebovali na té cestě, tak nám za to těch jako 25 až 50 korun většinou stálo. Takže to je jenom informace pro ty, kdybyste jeli sami, tak dají se využívat hostely, které jsou tam všude, stejně jako všude jinde v jihovýchodní Asii, a stojí opravdu okolo 100 korun na den a ta kvalita jejich není zase až tak zlá. Life is a beach, tam jsme byli, tam jsme teda spali zrovna v dormu, ale i vlastně všude potom Fongna a tak lidi spali v těch hostelech a nějak se to extra si na to nestěžovali. Myslím si, že naopak ve Vietnamu ta kvalita toho ubytování, poměr cena výkon je celkem slušná. Pak tady mám teda zmíněný Airbnb, protože to jsme brali v Hanoji z toho důvodu, že
Hanoi na Bookingu byla nesmírně drahá. Nevím z jakého důvodu, ale zkrátka to opravdu stálo celkem dost, takže tam jsem využil Airbnb. A když tak tady dole v popisku máte pak nějaký ten kód na Airbnb, myslím, že vám to dává 800 Kč slevu. A já z toho mám potom taky nějakých asi 10 nebo 15 dolarů na další nějaký ubytování, takže tohle to funguje win-win. No a potom samozřejmě na severu, tak sever je takovej celkově míň vlastně turistický nebo takovej míň rozvinutý, to uvidíte třeba v příštím videu, který by mělo být ze severu. A tam jsme spali v homestayích, kde spíte v podstatě v takové jedné velké místnosti, od sebe máte oddělení matrace nějakýma buď přehozama, jako závěsama, nebo třeba nějakým tím rákosím a podobně. A spíte na zemi na takových tvrdších matracích. Tvrdá matrace teda mi přišlo, že je ve Vietnamu docela zvyk. A pak když jsem přijel domů do svý normální, nebo na svoji normální matraci, tak to bylo takový celkem příjemný. Kdybych měl potom odpovědět na otázku, jak vlastně ubytování řeším, my jsme dost typů měli od dračí ruky, ale taky já vlastně celkově ubytování vždycky řeším přes Booking. Vždycky se podívám na Bookingu, na to místo daný, kde se dá ubytovat, za kolik a tak. Buď si to rovnou booknu přes Booking, anebo když je to třeba metr ode mě v uvozovkách, tak tam zajdu a v těchto těch momentech se taky dá třeba domluvit ještě na lepší ceně. Z toho důvodu, že na Bookingu hotely platí 20% provizi, takže oni potom jsou ochotní vám třeba dát nějakou slevu, právě aby nemuseli platit tu provizi. Na druhou stranu je to trošku takovej fuck off na Booking, což nedělám úplně rád. Takže takhle řeším ubytování já, dejte když tak dolů do komentářů vědět, jak řešíte ubytování vy. Vlastně Agoda, Hostel World, pak hostels.com, všechny tyhle ty možný servery, já to vlastně nikdy neřešil, ještě teda plus Couchsurfing, ten samozřejmě řeším ten v Asii, ale podle mě ne až tak dobře funguje, ale dejte vědět dolů do komentářů, docela by mě to zajímalo a mohl bych to taky třeba vyzkoušet. No a tímhle se dostávám k dopravě, což byl vlastně největší výdaj na té naší cestě. Je to logický, protože jsme vlastně celý ten měsíc strávili na jedné motorce. Mám tady za dopravu 11389. Z toho nějakých 7000 šlo na půjčení skútru. My jsme se ho půjčovali u Digitu a jednou velkou výhodou, proč jsme si půjčovali skútr, je určitě to, že vy si to můžete půjčit dole a vrátit nahoře. To je výhoda číslo jedna. Výhoda číslo dvě je to, že vlastně motorka, která je v autopůjčovně, respektive motopůjčovně, je servisovaná, tudíž vám nehrozí, že se jako pravděpodobně někde stane, že vám to prostě přestane jet a že nebudete vědět, co s tím. Jediný problémy, co jsme měli, co jsme řešili, byly píchlý gumy a to na nikoho jiného než na vás samotný nemůžete svádět, jo. Co se týče plný nádrže, respektive benzínu, tak jedna plná nádrž stála vždycky 50 korun. Ať už jsme měli úplně prázdno nebo na půl, zkrátka jsme vždycky platili 50 korun za plnou nádrž a většinou nám vydržela nějaký ten den. Ujedete na ní od 100 do 150 km, záleží jak to solíte a vlastně jako je to ten nejlepší způsob té dopravy po téhle zemi, protože vy vnímáte veškerý to dění mezi tím bodem A a bodem B, což se vám vlastně v autobuse ani v žádným jiném dopravním prostředku nepovede. A tohle to bylo strašně skvělý a pro mě jako motorka teďko jako dostala totálně jiný rozměr a hrozně jsem se to zamiloval jako ve Vietnamu, což je super. No a kdyby vás zajímalo, jak jsme byli zabalení, co jsme sebou všechno měli a tak, tak se určitě mrkněte na tohle video, který tady někde vyjede a dozvíte se víc. To byly vlastně nějaký ty tři základní věci, které každý na cestách řeší. Jídlo, ubytování a doprava. Jo? A potom, když se kouknu tady do těch výdajů, tak potom tady mám ostatní za tři, tak to se podívám, co to bylo. Jo, barber, svaření nosiče, mejdán, tetování, košile, mejdlo, pasta, masáž, simkarta, víza. Jo, vlastně víza jsme platili na letiště, to byl výdaj 571 korun. Ale vlastně jako vy furt máte ještě potom nějaký ostatní výdaje, což mi udělalo celkem teda nějaký 3000 korun. Vstupy, tak to tady teda taky jsem docela překvapený, že teďko vidím, že vlastně vstupy mě vyšly celkem na 1100 a to hlavně teda, když se na to podívám, tak z toho důvodu, že v tom národním parku Phong Nha, tak ten jeden den, kdy jsme šli do těch dvou vlastně jeskyní, tak to stálo nějakých 700 korun a zbytek to už jsou potom částky
50, 90, 40, 40, 20. Takže to už jsou potom takové ty mikročástky za různý ty vodopády a tak dále a tak dále. To oni se pak všechno spoplatnějí. Cestování, jo, to tady vidím. Letenky, které když jsme potom přelítali, tak ty stály vnitrostátní letenka 700 korun. Vlastně z Fukuoku do Hočiminova města. Takže to už pak nebylo drahý. No nicméně, celkový výdaj za můj Vietnam byl 30 603 korun. No a teď co se týče plateb. Většinou ve Vietnamu budete potřebovat cash. Na většině místech ani neví, co to platební karta znamená. Když jsem mohl, tak jsem platil Twistem. Hlavně teda, když jste viděli, že třeba když jsem si půjčoval motorku, tak jsem si to vzal vlastně tak, že tu zálohu, kterou tam platíte na tu motorku, jsem platil přes Twisto, protože na Twistu mi to vlastně bloknou, ale nejsou to úplně mý peníze, takže vlastně ten cash mi nechybí potom. Kdyby mi ho blokli na mý normální kartě, tak mi ten cash potom chybět bude. Dalo se tím ještě platit někde v pár hotelích. Vlastně ten poslední hotel, ten poslední týden v tom hotelu, kdy jsme platili, kdy jsme si dopřáli trošku a platili jsme víc, tak vlastně jsem platil taky přes Twisto. Twisto víte, že na cestách doporučuju, mě baví hlavně to, že to můžete používat přes Apple Pay a na té jedné platbě potom, co jsem platil ten hotel, mi to ušetřilo asi 150 korun, což mi přišlo celkem dost, kdybych platil celý ten Vietnam celou dobu kartou, tak by mě zajímalo, kolik to bylo. A možná zkusím nějaký takovýhle trip, kdy zkusím prostě jenom celou dobu pípat Twisto a zjistím, kolik jako bych ušetřil na tom kurzu. Nicméně tady vás Twisto úplně nezachrání, protože zatím nemají tu funkci prepaid, kdy si vlastně budete moct nabít svoje peníze na kartu a budete si je moct vybírat z bankomatů. Ale, jelikož s Twistem spolupracuju, tak mám informaci, že to přijde pravděpodobně během léta. Ve Vietnamu mě zachránila teda Revolutka, díky který jsem si mohl vybírat z bankomatu. Pozor na to, Revolut ve Vietnamu taky nefunguje ve všech bankách. Nám to fungovalo teď, si myslím, jenom tak v jedný nebo ve dvou. Úplně si bohužel nevybavuju, ve kterých to bylo vlastně bankách. Ale i tam ten Revolut nebyl úplně tak jako 100% jako je vlastně všude jinde. Jo, takže to je k platbám. No a co se týče letenek, tak bychom letenky měli za 14 000 s Katarem. No a proč to tady zmiňuju? Protože spousta z vás se vždycky potom ptá, hele Krišofe, našel jsem letenky za tolik a za tolik, přijde ti to OK, nepřijde ti to OK. Cena letenky je něco, co je vlastně taková magie. Nevím odkud, kdy a proč a z jakého důvodu se to zkrátka jako mění a nemění. Ale 14 000 mě přišlo OK, na to, že jsme letěli s Katarem, měli jsme přestup v Doha. Qatar Airways jsou jako perfektní aerolinka, která vám nabídne veškerý jako full krásný servis. Takže za mě tohle to byla OK cena. Jestli najdete letenku za míň, gratuluju. Jestli najdete letenku třeba o 1000 až 2 dražší, myslím si, že to pořád OK. Víc než 15-16 tisíc bych za to nedal, takže doufám, že jsem tímhle s ním odpověděl na všechno, co by vás zajímalo. Kdyby vás zajímalo ještě něco jiného, napište to dolů do komentářů, nebo mi napište na Instagramu, sledujte Instagram, tomhle tomu videu dejte like, klikněte na odběr, protože si myslím, že momentálně přichází tady na Cestology taková ta doba, kdy sem bude ten obsah padat velmi často, protože už máme pár videí předělaných a to bylo asi pro dnešek všechno. Určitě budu rád, když tohle video budete sdílet s někým, kdo chce třeba vyrazit do Vietnamu a potřebuje vědět, jaký jsou tady výdaje. No a klasicky, vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří!